Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví. Česká dvanáctka. Jsem moc rád, že posloucháte. Dobrý poslech a hlavně příjemnou pohodu přeje od mikrofonu ze studia Martin Hrdinka. Ať jste kdekoliv a děláte cokoliv, je to jedno. Teď budeme všichni společně v programu tohoto rádia poslouchat novou hitparádu. Hitparádu Česká dvanáctka.
Jedna z novinek z minulého týdne, Drž mě prosím, autoři Martin Jančura a Luboš Šutrák Klejna, skupina Spolektiv a SMS-ka Hit Mezera 6, a to znamená šesté místo. Česká dvanáctka. Hlasy, které docházejí do hitparády během jejího vysílání, mají dvojnásobnou hodnotu, ale hlasovat můžete až do středeční půlnoci, kdy hlasování končí. Hlasy se posílají z mobilních telefonů na číslo 900 11 03 a každá z písniček musí mít svou vlastní SMS zprávu ve tvaru Hit Mezera a číslo písně. Šesté místo, Drž mě prosím, Spolektiv Hit Mezera 6.